Ahoj, tak vás vítám zase u mě doma. Dnešní bleskovou Apple poradnu věnujeme prohlížeči Safari, ve kterém se dá dělat spousta věcí, o kterých možná ani nevíte. Prohlížeč od Apple Safari funguje plnohodnotně v celém ekosystému Apple. To znamená, že když jste na iPhoneu přihlášeni se stejným Apple ID jako třeba na Macu nebo iPadu, máte Safari plně synchronizované. Spousta lidí přesto tenhle ten prohlížeč pořád ještě nepoužívá vůbec, anebo nevyužívá všechno, co umí. No, já taky ne. Až doteď. Když si na iPhoneu pustíte Safari, zobrazí se vám rovnou nový panel, neboli úvodní stránka. Na ní si můžete nechávat zobrazovat všechno, co považujete za užitečné. Já tam mám například svoje oblíbené záložky, často navštěvované stránky a zprávu o soukromí. Kdybyste tam chtěli mít ještě další položky, klepněte na tlačítko Upravit úplně dole a zapněte si, co chcete vidět. No a tady si můžete zvolit i obrázek na pozadí. Na výběr máte pár přednastavených, ale pomocí pluska si můžete na pozadí úvodní stránky dát jakoukoliv fotku z galerie. Vidíte taky, že mám úplně nahoře zapnutou možnost použít úvodní stránku na všech zařízeních. Takže tyhle ty změny se propíšou úplně všude, kde Safari pod svým Apple ID používám. Jedna z věcí, které se mi na prohlížeči Safari od Apple líbí, je už zmíněná zpráva o soukromí. Ta vám totiž ukazuje, kolika takzvaným trackerům aplikace Safari v posledních 7 dnech zabránila v sestavení vašeho profilu. Tenhle profil pak využívají různé reklamní společnosti, aby vás bombardovali nejmožnějšími reklamami a spamem. Když na zprávu o soukromí klepnete, tak se vám ukáže větší detail, včetně žebříčku toho, které webové stránky mají v sobě trackerů nejvíc. Vidíte, že v mém případě vede jednoznačně i dnes. Už jenom pro tuhletu funkci se vyplatí Safari používat, ale Safari umí ještě jednu věc, pro kterou si tenhle prohlížeč doslova zamilujete. Jako fakt. Určitě to znáte. Chcete si na mobilu přečíst nějaký článek a pořád vám přes text skáčou tuny reklamy nebo různých vyskakovacích reklam, které překrývají část textu. A vy pořád musíte ťukat na pidi tlačítko zavřít reklamu. No tak na Safari už nemusíte. Safari totiž má skvělou funkci, která se jmenuje čtečka. Jakmile načtete stránku v aplikaci Safari, zobrazí se vám v adresním řádku aplikace Safari ikonka dvou písmenek A. Klepněte na tuhletu ikonku a vyberte Zobrazit čtečku. No a v tu chvíli se stane kouzlo, díky kterému všechny zbytečnosti ze stránky zmizí a vy si v klidu můžete článek přečíst. Čtečku vypnete opět přes tu samou nabídku z Ačky, ťuknutím na Skrýt čtečku. Některé stránky čtečku nepodporují, ale většina naštěstí ano. Taky máte v prohlížeči vždycky otevřenou hromadu panelů najednou. Přepínat se mezi nimi v Safari můžete pomocí ikonky takových dvou překryvných oken vpravo dole. No a když na téhle ikonce dlouze podržíte prst, zobrazí se vám nabídka. Díky ní můžete otevřít úplně nový panel, ale hlavně konkrétní panel, ve kterém jste, zavřít. Anebo zavřít všechny otevřené panely najednou. Když už jsme u menu ve spodní části obrazovky, tak tam najdete ještě ikonku otevřené knížky. Pod ní se skrývají všechny vaše záložky, seznam četby a historie stránek, které jste navštívili. Když chcete otevřenou stránku přidat do oblíbených nebo do záložek, stačí ťuknout na ikonku sdílení a vybrat Přidat záložku nebo Přidat do oblíbených. Na stejném místě najdete i možnost přidat do seznamu četby, což je v podstatě odložení článku k přečtení na později. Během vteřiny uloženou stránku najdete v seznamu záložek. Když ji tam nechcete, ťuknete na upravit a záložku smažete. A nebo jednodušší cesta, swipněte prstem po záložce zprava doleva a vyberte smazat. Další nastavení prohlížeče Safari se skrývá ještě přímo v nastavení telefonu. Takže nastavení, Safari a jdeme na to.
Kromě nastavení jazyka si tady můžete určit, jaký vyhledávač Safari použije při hledání z vyhledávacího řádku. Já mám přednastavený Google, na výběr jsou ale i další poskytovatelé. Za zmínku stojí přepínač blokovat pop-upy, které zabrání stránkám ve vyskakování zbytečných oken, a taky možnost nainstalovat si různá rozšíření ve stejnojmenné sekci. Zkoušel jsem si přidat Adblock a fungoval skvěle. Rozšíření si můžete stahovat přímo z App Store. Stačí klepnout na položku Další rozšíření. Na výběr jsou jak placená, tak free rozšíření. Další věc, kterou si určitě nastavte, je místo, kam se mají ukládat stažené soubory, tedy soubory, které budete přes Safari stahovat. Já mám určeno ukládání na iCloud Drive, takže snadno mám přístup ke staženým souborům na jakémkoliv mém jablečném zařízení. O kousek níž v nastavení Safari ještě najdete možnost zobrazení panelů, otevírání odkazů na novém panelu a taky automatické zavírání otevřených panelů. Jak vidíte, mám nastaveno ruční zavírání, ale můžete si určit automatické zavření třeba každý den. V sekci Soukromí a zabezpečení si určíte, jak moc má být vaše surfování bezpečné. Projděte si i jednotlivá nastavení pro webové stránky, jestli se mají vždycky načítat úplné verze stránek, jestli se mají stránky vždycky automaticky zobrazit v podobě čtečky, o které jsme dneska mluvili, anebo jestli mají mít stránky automaticky přístup ke kameře, mikrofonu a poloze vašeho telefonu. Doporučuji mít zapnutou možnost zeptat se. Apple nabízí svůj prohlížeč Safari pouze pro svoje produkty, pro iPhony, iPady a Macy. Kdysi dávno existovala i verze pro Microsoft Windows, kterou ale už dneska oficiálně nestáhnete. A pokud ji někde najdete, tak rozhodně nepůjde o aktuální a plně zabezpečenou verzi. Z dnešní bleskové poradny je to všechno, mějte se fajn a brzy zase. Ahoj.